Tak za dobré vysvědčení, ráj pouťových potěšení. Kam pak já se vypravím, kam pak já se vypravím, třetí kosmickou zařadím, se zemskou tíží se loučím, město na soutoku merčím. Ahoj, ahoj, ahoj. Ano, město, které se dokázalo dívat do daleké budoucnosti. Město v první republice skutečně moderní, takzvaný salon republiky. Hradec Králové, slavné město české historie. V době Přemysla Otakara první po Praze. Věné město českých královen, město Žižkovo a Jiřího z Poděbrad. V moderní době pak starosty Ulricha. Jaká šťastná náhoda a předurčení přálo vzniku tohoto města, které harmonicky vstřebá i karpatský kostelík. Snad je to soutok Labe a Orlice, tento příměr klidného vyrovnání a až sentimentálního konce. Jakoby i toto Škodovo sousoší, představující soutok, vlévající se dívky Orlice a pokračujícího chlapce Labe promlouvalo. Ještě chvilku. Ne, už ne. Ještě. Ne. Ještě chvilku. Ale Ne. my jsme sem přiletěli za půvaby moderní architektury. Nový výraz Hradce Králové, jeho regulaci a stavební vývoj si symbolicky prohlédneme s tímto futuristickým vozítkem 3. tisíciletí tvůrce Nového Hradce, doktor Ulrich, který během 35 roků, kdy byl starostou města, prosadil se nadšením básníka své velkorysé plány. Pozval si velké postavy české architektury Jana Kotěru a Josefa Gočára a především nechal vypsat konkurs na regulační plán. Zřídil městskou technickou kancelář, která velice přísně dodržovala pravidla schválených urbanistických plánů. Například určovala výšku a počet pater, ale také nadmořské výšky říms, druh a barvu krytiny. Vyjadřovala se k plastické výzdobě průčelí. Jak jsme si již řekli, dvě známé české řeky, Labe a Orlice, měly velký význam pro předurčení Hradce. Naši prohlídku tedy začneme u secesní elektrárny na řece Labi, kterou včetně tohoto mostu nad jezem projektoval profesor František Sander v letech 1908 až 12. Je to stavba nejen stále fungující, ale nese ve své jasnozřivé eleganci víru v technický pokrok, který uvnitř ukrývá. Jako bychom ze šumění šumného jezu Hučáku slyšeli, jak Labe zpívá strojům dřinu, lidem myšlení a roztančí kola generátorů. A podél řeky jen o několik desítek metrů dál, poté co mineme Pražský most z roku 1900 s oválnými dekorativními kiosky a barevnými žárovkami, nás překvapí stavba, která dodnes fascinuje nejen studenty architektury svým nadčasovým nadhledem. Budova muzea ve stylu moderny z let 1909 až 12 podle projektu Jana Kotěry tradiční vznešeností předznamenává dynamismus 20. století. Symetrický portál muzea
nás upoutá alegorickými 5 metrů vysokými figurami sedících žen, provedených v pálené glazované hlíně podle návrhu profesora Stanislava Suchardy, představujícími umění a průmysl. Drobná mužská postava v masivní ženské dlani znázorňuje Hradec Králové, deroucí se ze sevření hradeb. Matriarchát. Byla to doba, kdy se ručilo za každou cihlu. A všude, kam se podíváme, vidíme pouze výtvarně zpracované detaily, například mosazný kanelovaný kryt centrálního vytápění. Dřevem obložený přednáškový sál s ochozem a původními sedadly. Sladké kyselovy vitráže. V konci schodiště zvedá náš pohled vzhůru krystalické svítidlo, navržené Janem Kotěrou a zhotovené žáky místní mistrovské školy zámečnické. Výstavní sál se měkkým přirozeným osvětlením. Prefabrikované geometrické obklady stěn, prosvětlená dekorativní kopule, opatřená výmalbou podle barevných kartonů Jana Preislera z roku 1911, realizovaných překvapivě až v roce 1941. Granitová nika s pasířským koncertem Kašny. Také šumění, kotěrovské, estetizované. Co kdybychom si zašli ke Kotěrovi také na kávu? Vyloženě vyhledávaná byla jídelna okresního domu, ale i palmová zahrada hotelu Grand, později Bystrica. Pohodlná křesla, orientální sošky, vitráže s letícími čápy, náladová hudba, samozřejmě palmy, pozorní číšníci. Très bien, on y va. Pane, halo, pane! Jen jeden jediný číšník nám zde zbyl z té veškeré nádhery. Čekám zde již 10 let s vaší oblíbenou kávou, pane. Vyzrála. Ale aby nepřezrála doba, kdy je možno ještě hotel Grand zachránit, aby šťastní ptáci neodletěli navždy. Je to možný vůbec? Na břehu řeky však nenalezneme pouze muzeum. Jako by zde byly vzkříšeny antické tradice, míme Sokolovnu a v ní umístěnou restauraci, banku a filharmonii. Kalokagatia, soulad duše a těla a nakonec městské lázně. Podle projektu architekta Oldřicha Lisky, dokončené na jaře 1933, nejlépe svědčí o tom, že funkcionalismus neměl rád špinavá a tmavá zákoutí. Tato slunná a čistá architektura se ještě více rozzářila až přezářila v roce 1998, kdy se městské lázně v duchu naslouchání požadavkům současné doby proměnili na akvacentrum. A k tomu ještě pilnáčkovo salmiak terpentinové mýdlo v prášku. Čistota je dokonalá. Radost pradlen. Šaty v letním větříku, prohánějícím se polabskou níženou, se rychle usuší. Ale jak opravit tuto také zavlhlou, do budoucna zahleděnou motorku, snad jen v novákových Palace garážích? Automobilové etážní velkogaráže z roku 1933, které projektoval architekt Josef Ňouk, jsou první stavbou svého druhu v Československu. Byly vyzdobené dokonce motoristickou mozaikou, která je nyní ve vstupní hale Národního technického muzea. Tak nefňoukejme, tady nám určitě pomohou. Ve všech etážích našich garáží, kdo se nesnaží, ten jen překáží. Člověk s kuráží to nezaráží.
takových garážích trvá oprava jen několik vteřin. Automobilový průmysl za posledních 60 let udělal obrovský skok. Ale garáže od Josefa Fňouka slouží dál. Je třeba šetřit, dívat se dopředu a neplýtvat. Poznáváte tu šifru v atice Gočárovy fasády? M. Masaryk. Pomník Tomáše Garrigua Masaryka od Oty Gutfreunda a jeho typická česká trojinstalace. Odhalen 1926. Odstraněn 1940. Znovu odhalen 1947. Znovu odstraněn 1953 a naposledy odhalen 1990. Masarykovo náměstí je známé svým osvíceným založením na počátku století a hlavně dramatickou kulisou Gočárovy zástavby, kdy výškovou hladinu expresivní Zubatice a Globanky přisoudil i sousedním měšťanským domům, které zvýšil o patro. A právě tady, jakoby náhodou, potkáváme štafetu mužů, jejichž dílo zvítězilo v souboji s časem. Tatíček Masaryk, starosta Ulrich, Gočár, Kotěra, Havlíček. Nevím. Pomník zaživa. To je taková divná věc. Nevím, co to znamená. Obvykle to bývá až po smrti. To je vykřičník. Dej si pozor. Dej si pozor. Pane prezidente. Ale, pane starosto, já si myslím, že ten Hradec jste udělal vy. Pane prezidente, chtěl jsem, aby se město Hradec Králové rozvíjelo. Nejen jako město českých královen, ale především jako město té královny dneška. Město vědy, kultury a především práce. Ano, neměla by to být kuchyň ani předsíň, ale salon České republiky. Ale poslouchaj, Josef, musí to být opravdu kvalitní. Jo, jasně, ale hlavně to musí troubit. Že ano, pane kolego? Převezměte tu štafetu, děti, je třeba se mnoho učit. Učit a vytrvat. Jako osvícené město hradečtí otroci věděli, že hned ze začátku je třeba stavět školy, protože jedině neviditelnou mravenčí prací učitelů lze zlepšit celkovou vzdělanost a kulturnost mladé Československé republiky. A tak hned několik mimořádných škol postavili. Jednou z nejstarších byla Koželužská škola od Josefa Gočára z let 1923 až 24. Architektura z režného zdiva s prolamovaným kubizujícím rastrem schodiště z umělého kamene, s dominantní posluchárnou na nároží, kašnou a samostatně stojícím domem ředitele dala směr tomu, jak by měl vypadat ústav vzdělanosti v Hradci Králové. Komplex škol na pravém břehu řeky Labe, zahrnující střední, základní mateřskou školu, dnes jídelnu, je ve své velkorysosti u nás naprosto ojedinělý a byl tak silný, že dostavbu v neradostných 50. letech architekt Rohlíček zcela podřídil Gočárově původní koncepci a uzavřel celý komplex do symetricky pevného celku. Otevřená náruč Gočárova gymnasia vítá žáky s pedagogickým, humánním nadhledem. Ukáž. No sami, ale ta dvojka z vlastivědy, viď? No dnes se spíš loučí. Vysvědčení, prázdniny. I Štursův vítěz z mezinárodní výstavy v Paříži v roce 1925 se s ručníkem chystá k vodě. Předprázdninový, nesnadno proveditelný žert nadaných žáků. I v minulosti to byli samí premianti. A my se teď podíváme, jaká tajemství skrývá prázdninová škola. A prsty jako školní počítadlo. 4 a 1 je nohonem. Nohonem. Kdo to ví? Kdo to ví?
Hlásím se já a říkám hrdě 5. A pak si znova sedám do lavice. Od těch dob už utekla řada let. A s léty přišla touha. Z letního snu se slečnou Orlicí procitneme až nad okružní ulicí Komenského. A když už mluvíme o architektu Josefu Gočárovi, bylo by chybou nevzpomenout jednu z jeho prvních realizací, a to sice Schodiště z roku 1909 až 11, spojující hlavní náměstí s předměstím. Gočárovo Schodiště však se svým graciézním obloukem nejen ukončuje ulici na Kropáčce, ale je i jakousi vizionářskou bránou do 20. století a možná, že i dál. I když tato grafity nám na té cestě příliš nepomohou. Vedle staveb obytných a vzdělávacích stavěly se v Hradci Králové samozřejmě stavby sakrální. Jednou z nejkrásnějších je na trojúhelníkové parcele kostel sboru církve Československé husitské kněze Ambrože z roku 1925 z ateliéru Josefa Gočára, kde byl stavbou pověřen jiný Josef, Havlíček. Objekt je geniálně komponován do vlastní hmoty kostela a do diecézní a farní budovy, které jsou s kostelem propojeny dvěma krytými pietními kolumbárii. Osa vnitřního prostoru je vygradována takřka inženýrskou hranolovou věží. Uvnitř kostela je převýšený puristický prostor s kruhovými okny. V 50. letech byl interiér necitlivě pokryt linkrustou, která se nyní naštěstí odstraňuje, ale stejně, jako kdyby zde stále rezonovalo to řekl anděl. Dalším vkladem architekta Havlíčka městu Hradec Králové jsou nejen tyto stále velice komfortní bytové trojdomy, blokové zástavby s odlehčenou boční částí na sloupech, ale také až futuristický plán urbanizace vždy soupeřících měst Pardubic a Hradce Králové jako jednoho rychlodrahou propojeného dvojměsta. Vždyť středy obou měst jsou od sebe vzdáleny pouhých 20 kilometrů a spojením obou by tak vznikla skutečná metropole východních Čech. Ale vraťme se k tomu, co nebylo pouhou vizí, ale skutečností. Bylo postaveno 21 bloků. Ty poslední, bez Havlíčkova souhlasu a proti jeho záměru, jako jasný signál již nastupující Sorely. Horizontální okna byla nahrazena menšími dvoukřídlými, která svědčila o tom, že v Moskvě bývá krutá zima. Keramický obklad zmizel. Nahradil ho idově správný břízolit. Rovná přímka střechy byla příliš dráždivá, takže byla doplněna o střední zvýšenou část, abychom byli stále pamětlivi, že gradace Lomonosovy univerzity je tou jedině správnou. Jakoby tato proměna domu symbolizovala nastupující dobu morálního a díky tomu stavebního úpadku. Přesto ony panelové kvádry, které se vylily z břehu Pětiletek téměř ve všech českých městech, zde částečně dostaly alespoň podobu bodových solitérů, takže některé z nich při panoramatickém pohledu vytvářejí s Gočárovým urbanismem jakousi sice pofiderní, ale jednotu. Ještě v době, kdy byl Hradec komunistickou baštou, si dokázali architekti se sportovci život osladit. V posledních letech v Hradci Králové vyrostla ze zelené louky budova Vysoké školy pedagogické. Na planině, nezatížena souvislostmi, se však stavba sama trochu předvádí importovanými módními trendy 90. let.
ale zároveň připomíná ozvěny místní modernistické tradice. Mezi Labskou kotlinou a Masarykovým náměstím se hlavní ulice vedoucí na Prahu rozšiřuje do Ulrichova náměstí, které sice ještě z racionální noblesou první republiky, ale ve funkcionalistické nadřeň obnažené siluetě chladně předjímá rovné přímky pozdějších panelových domů. Tak to byl šumný Hradec Králové. Žádné jiné město není takové. Prosím, ještě chvilku. Ne, už ne. Znám skromně zaoblená líčka, jaká jsme zvyklí vídat u sochy. V duchu je vidím stále jinak zřídka a líbí se mi na nich modré punčochy. Nevím, koho by to nenapadlo, že chodidla jsou jistě růžový a prsty jako školní počitadlo. 4 a 1 je nohonem. Kdo to ví?